Takže ahojte lidi, to je zpět Mario a já vám vítám u mého dalšího videa a dneska tady máme Warface Clash. A v tomto videu máme speciálního hosta Fungyho. Zdravím vás lidi. To nejde. Dáváme start. Jo, a počkej, já si tady vyberu jednu klasu. Tak. Jo, a prostě mezi sebe si tady musíme zabít jako 1v1 prostě. Když se mezi sebou střílíme, nebo jsme spolu střílíme někoho jiného. No. Round start. Já jsem to zde pomalej. Já jsem Jo. totálně pomalej. Jo, a kdyby něco lidi tam hraje poprvé v životě, takže to no hate. Vezmu tady testovku. A já jsem to jako byl už dřív hrál a teď to nehrál už trochu dlouho, takže já už tam nejsem tak dobrý. Ty, bude prseš. Bych se měl ptát já tebe. A nebo víš co, ti řeknu, já jsem tady. A teď budu vědět, že to jsem půl. A víš, kde jsem já? Jo. Jo. Ty mě zabiješ. Hej, a proč máš skin Ultrana? Hej, a ty máš nějaký minigana? Já jsem si koupil. Já jsem normálně minigun, jsi normálně Co to? Ne. No zatím je to 2-2. Tebe to nějaký god strikuje, tím to mě potom zastřílet. Jo. Já jsem věděl, že jsem jdu za sebe. A jo? Ale co jsem dostal trochu to... Trochu... něco. Nabídnu můžeš říct. Ty máš čistý, ty mě zabiješ na jednou ránu. Jakoby já mám tu pistolku, která je dobrá. Ale jestli mi ty nejklán, to se... Ne. Já jsem neměl přebyto. Tu vidíš, jak to je to. Takže tady vidíte, kdo je jakoby lepší v té hře. Jo. No. Yes. Kdyby tebe zašutí, ty nemáš šanci. No nemám. Doufám, že za mnou nechodí. A doufám, že jsem tohle video bude koukat. Ej, kolik se na tohle videa normálně to mě, kolik to nasledují, tolik? Ale jakoby vydal jsem jedno video, což díky vám sledujícím, že jste dali tam 78 zhlédnutí, což jsem vůbec nečekal. Takže 78 lidí, že to bude koukat. Já mám 78 lidí, že to dobrý. No, a byly tam 4 lajky, což vám děkuju. I když jsem jakoby říkal, že budu natáčet každý den video, tak jsem trošku přepích, protože to nenatočil video týden a 3 dny potom mě. No, takže tady... Já si to pracuji, teď mám do těch video každý den. Protože sebe nemáme školu. A klidně na komentáře napište, jaký byste chtěli další hry, aby jsme hráli. To bude další, jako další díl z téhle hry nebo nějaký hry. A tady Filip vám dá nějaký pernesky hry. Jo. Třeba nějaký, který jsme před chvilkou hráli.
Представляешь? За твои... Ты же Саша, ты не понял. Не, це не Що красиво. Ти за мною, да? А, Это бы не захотелось сильно. ну, среди снимешь, да не буду. Сказали. Ну, опять Але ми ж мами розставили не спіли. Просто добре. ну, Це для відео. о, ну. Сич. Це ілюстрацію. Ej, teď kdyby si viděl, co já dělám taky. Зараз. To vidějí jenom děti, divá. Schovávám to. Йо, я сказав це панов. Добре, готово. А ти мав на супер дом. Tady nic dětí. I don't know if sit down. No, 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 no. Co jsem dělal o víkendu, řešil jsem zvuk na sluchátek, jo, který už mám dobrý. No. Klidně napište do komentáře, co jste dělali vy o víkendu. Doufám, že nějakou dobrou věc. A jinak, jaký bylo vysvědčení? U nás dvou to bylo docela dobrý. A přitom vůbec jsme se neučili nic. No možná ty. Teda. Jo. A jsem se vůbec neučil. Dostal se vezmeme na ní. Zdá se, že bych se takhle neučit. To je docela zbytečný. Ne. Jak to mě zabilo. To je svědět, že? Takže tady mělo být víra. Já nevím. Já nevím, jestli tam mám prach nebo mám rozbitý joystick. A mě o tom ovládčí úplně, jestli furt otáču do Já se cítím, že ne. Já mám takovou bídu, co mi nikdy nenastalo. Jo. I mě furt dochází tam ta rychlo. Rychlo. Samena, no. Ty bogo, kde jsi? Já to se chodil na tebou. Ne. Ticha. Ne, ne, ne. Příští se tím medikamem, když přidáme, jak fyzicky si koupil od kamarádu třeba. Prostě jsem moc dobrý, no. Podle mě to video bude docela zasekané. Tak. Já jsem úplně věděl, že jsi za mnou. Jo, vyhrál jsem. No, takže lidi, vyhrál jsem já. Klidně se pak můžeš podívat na video, protože winner is video. No, takže tady máme druhou hru. Jdeme na ready. A teďka si dáme taková Halloweenka, ne?
Teď to hrajeme, bude mít nejrychlejší efekty a kdo bude to... A kdo rychleji vystřelí. A prostě než... No. Pokud to bude jako ve Fortniteu, tak vyhraju. Já možná bych, až skončí to celé hra, tak dáme nějaký načík. No, to můžeme natočit za jeden den. Já bych jedno video natočil třeba, že vidíme vykoupit. Víš co, že bych to... A ty stříháš, že ty to videa. Jo. Třeba to minulý jsem to zastříhal. To by zatím jedna. Ale to nejde jeden historik, ne? To by jsme řekli, že má to by to natátu. Jo, Že někdo taky jsme. jako jo. Odbalováno. Ale to hraje moc to moc. Až tak jo. Schválně jsem tě to viděl. Proč těm ostatním klasám je sniper, tak to znamená bíhá rychle a tam to má Amerikanu, tak tomu bíhá strašně pomalu. No, To nemá smysl. Amerikanu by měla být výška. No, ty tak keseš. jo. Jo. Za lidičky Songy je totiž nejhorší hráč všech her. A nevím, kdo teďka vyhrává. Teda co? Já nevím prostě ani, kde se spawnuješ. Kde jsi? Takhle za mnou je. Jo. Ne, to nechci být na to. Ježiš, já jsem se lekl tohoto pumpkina, jak se to... Mohli jsme ještě dokážet Fortnite, to není špatné. Asi ne. Teď jenom 2000 zhlédnutí. Ne. Jenže teďka vím, kde se. Fakt ne.
jsem chtěl přeměnit na pistolku, ale ono mi to vůbec nešlo. Kde jsi? Já jsem Já jsem mě ztratil, co? Hlavně nechoď k tomu pumpkinu. Jak je větras. Víš co, já tady zůstanu. Dobrý. Tam, kde bys to nečekal. Toto už znáte. Tak tohleto. Asi to nestihneš, no. Fakt? Takže jsem vyhrál. Vidíte, po druhý jsem vyhrál. Vidím. Prostě jsem nejlepší, no, v té hře. Tak, máme tady třetí hru a v třetí hře. Kdo vyhraje? Bude zase já. The enemy team. Round start. No takže máme tady další hru, třetí. A tady máme takové letadlo. No, nějaký hřích tam. Ale máš málo, že jo? Ani ne. To hodně. Ty mě možná zabít kámo na 4 rány pistol? Ne. A co nebyl, proč jsi mi dal na postavu? Jen tak? Kámo, já neumím si. No to je prostě věc, kterou umím. Já jsem tě trefil. Já jsem tě trefil. Já jsem tě trefil, Hej! Já jsem tě trefil já. Ne, ty to budu já, ten to bude trefovat. Co? Ale tak podvádíš strašně. A jak podvádím? Víš co, já zůstanu tady. Fire in the hole! Jak šezle moje záda. Když to teďka hraje fokusnou.
Tyczka cię zabył. Jakbyś on na dół. Jakbyś on na dół. Ale ja nie muszę nigdy inny wyjść. Nie, to ma. No ja też trochę to snajper, które trafi, to na tym prawda. Co ja też trafiłem? Hej, kopnie się na nasze skora. Będzie to wziąć na ten. No dobra. To się nie patrzy. Ty bogaty, wyrównany. Idę tam, tylko niestety nie mam operacji kulaka. No, ty masz świeciaka. Ja mam. Ja sobie zabrałem. To zabył. Ja to zabrałem. Tak? Piso! Na. Ja upewnię, że już aha, będę. Nie się zabrał. Bo my też jestem nie na uwagę, co zabiję. Ja idę. Alfred wygrała. Za chwilkę nie budesz. Co się trafiło? No. Co? Co się trafiło? Że to udział front flip. To na. Ty napina ludzie. Frag out! Grenade out! To są smysły, że pójdziesz tam. Kafy kokał. Ej, gdyby tych kurduskowań tak nie wiedział, bo się to jedna to. Ja się trafił! Gościa. Jaki masz kanał, ty masz jakieś useless moje słowa. Jakieś Ja od razu. Grenade! Grenade out! Grenade! No. Jo. Andrzej, Jo, mam to. Mam spadkę wejdę mi. Jakoś gdy... Ty się zadawną. Ja się zrobił to sam. Bez niczego. Na. Piękna rana. Jak sobie taką... Piękna rana. Dasi, sorry. Dobra, dam ci rana, to tak nie dał. Ja to działam w boku. Jasne. Wiesz, co się porwani. Ja muszę to się porwani. Ty odwagi. Co? Dobry, stój,
Jo, přezaď, mám střílný dobrý. Kámo. Já prostě potřebuji vyhrát, to je jasný. Ne! Jo, jasný úplně. Hetrik. Fakt to. No, takže lidi, Ultimate Winner je Super Mario. Doufám, že jste si užili toto video, protože tohle je... Jo, rozhodně mu nefajn, jste si to užili a mezi tím čau. Naschledanou.